Právě posloucháte Exec Talks, podcast pro e-commerce manažery. Exec Talks pro vás vydává Shopsys, kde stavíme e-shopy na míru a pořádně, protože nejdražší je ten, který nakonec stavíte dvakrát. Já jsem Petr Krakovčík. Já jsem Matěj Kapošváry a v podcastu se bavíme se zajímavými a úspěšnými e-commerce osobnostmi. Před pár lety byla věta "zeptám se na to AI" spíše vtip. Dnes je to podle odhadu McKinsey moment, který tak či onak ovlivní zhruba polovinu nakupujících. A jen málo který e-shop přitom dokáže říct, kolik tržeb mu ten kanál reálně přináší, protože v Google Analytics mu svítí sotva procento. Náš dnešní host postavil za pár měsíců firmu, která tomuhle problému jde naproti. Ranketa pomáhá značkám být vidět a prodávat přímo v odpovědích ChatGPT, Gemini i na platformách typu Amazon Rufus. Mezi klienty má za ten rok Alzu, Rossmann, Knihy Dobrovský, Brain Market nebo Skonto. A přešlo k ní i Apify, které předtím používalo nástroj konkurenta, jenž narajsoval řádově 100násobně víc peněz. Dnes si povíme, jak AI vyhledávání přepisuje viditelnost v e-commerce, co rozhoduje o tom, jestli vás model doporučí, jak se to celé vůbec dá změřit a proč český trh zatím tak trochu spí. Vojto, vítej v Exec Talks. Díky moc, je mi ctí. Vojto, kdybys měl člověku vysvětlit jednou větou, co Ranketa dělá a jaký problém řeší, jak to řekneš? Já bych řekl, že pomáháme firmě, aby je třeba ChatGPT nebo klidně i ty shrnutí v Google doporučovali. To je to, co si myslím, že každý dokáže pochopit. Je to víc o těch značkách nebo spíš o viditelnosti konkrétních produktů? Naše specifikum je, že se zaměřujeme hlavně na ty produkty, ale dokážeme pomoct i značce. Takže dokážeme pomoct i brandu jako je Apify, který vlastně není e-commerce, neprodává konkrétní produkty, ale zároveň ten náš fokus také na ten e-commerce. Tam jsme schopni pomoct opravdu nejvíc. Ty jsi říkal v rámci přípravy, že vaším zákazníkem nejsou všechny e-shopy, ale hlavně značky. Proč? Pro nás je důležité, aby ta značka opravdu investovala do toho brandu. To je pro nás je pozitivní indikátor, že můžou investovat i třeba do toho AI vyhledávání a že to není jenom nějaký e-shop, který přeprodává produkty. Nicméně teď už se to hodně mění a už jsme schopni pomoct i těm standardním e-shopům, který třeba přeprodávají nějaký zboží, a to děláme hlavně přes to obohacování produktových dat. Nicméně pořád platí to, že náš ideální zákazník je ta opravdová značka, která buduje brand. Mhm. Když teda ta značka nebo ten e-shop vidí v Analytics třeba jenom 0,5% tržeb, proč to může být klamavé? Tam je největší problém ta atribuce, což je disciplína, která je v dnešní době extrémně náročná a je nejnáročnější z pohledu toho AI vyhledávání. Protože co spousta lidí udělá, je, že ona něco napíše ChatGPT, zeptá se tady Gemini, pak otevře nový okno, a přijde přes Google nebo přes Google Shopping, proklikne na váš e-shop, nakoupí a vy v těch Google Analytics nikdy nepoznáte, že to nákupní rozhodování ovlivnil ten jazykový model a opravdu málo lidí proklikává přímo z té odpovědi, nevím, třeba to o ChatGPT, ale i třeba těch AI overviews, ty se taky extrémně těžko atribujou. A proto pak vidíme, že v těch Google Analytics tam svítí 0,5%, 1%, ale to jsou velice nepřesný data. Já často nabízím klientům trošku jinou perspektivu a ukazuji jim, kolik dotazů zprocesuje třeba Google za den, kolik zprocesuje ChatGPT, aby pochopili, jak ty platformy doopravdy jsou velký. Pro srovnání, tak Google zprocesuje zhruba 13,7 miliardy dotazů, ChatGPT tam má asi 2,5 milionu, to číslo pořád roste, pak jsou tam všechny ty další platformy. Ale co je důležité si tady uvědomit, je, že Google tam více než v 70% případů má AI overviews. To jsou vlastně ty shrnutí, které jsou přímo od jazykového modelu. Takže už tam ta AI je, ta AI mi rovnou dá odpověď. Takže reálně to AI vyhledávání je mnohem větší kanál, než si všichni myslí
a vidí v Google Analytics. Když teda vidím v Google Analytics 1%, tak kolik to je reálně procent nákupů, které jsou ovlivněny? To hodně záleží. Záleží to na kategoriích z toho průzkumu, třeba od toho McKinsey, tak tam bylo nějakých těch 50%. Myslím si, že v tuhle chvíli je to ještě mnohem víc. A ta AI tam vstupuje hlavně na začátku, v době, kdy ten zákazník hledá ten produkt, chce si poradit, nebo si chce srovnat nějaký konkurenční produkty a tam právě ty zákazníci často sahají pro nějaký tady ty konverzační nástroje, kterých já se můžu opravdu specificky zeptat, v čem je tenhle produkt lepší, proč bych si ho měl koupit, najdi mi nějakou alternativu. A v tuhle chvíli z těch dat, co vidíme, tak to opravdu do toho zákaznického chování zastupuje víc než polovině. Mm-hmm. Máte třeba i změřený překryv toho, co doporučí Google a co doporučí ChatGPT? Mm-hmm. My jsme tady tenhle průzkum dělali a opravdu jsme si zanalyzovali stovky tisíc dotazů a odpovědí, který nám dal jak Google, tak ChatGPT. A z té statistiky vyšlo, že průnik tam byl jenom ve 13%. To znamená značky, který doporučil Google, tak se často třeba v ChatGPT vůbec neobjevily, nebo se objevily jinačí značky a opravdu ten průnik byl jenom 13%. To znamená, že ty odpovědi jsou diametrálně odlišné. Myslím si, že kdybychom se pak ptali Gemini, tak tam, si to dobře pamatuju, tak ten průnik byl o něco větší, ale pořád to bylo do nějakých 20%. Takže neplatí, že když mám dobré SEO, tak mám dobré GEO? To bych úplně neřekl. Myslím si, že to jsou spojené nádoby, že tam překryv těch kanálů je, ale nemusí to platit vždycky. Už jsem viděl několik klientů, kteří měli skvělý SEO, o který opravdu dlouhodobě pečovali, ale jejich produkty AI vůbec nedoporučovala. A když jsi říkal, že vlastně hodně lidí z toho ChatGPT se vůbec neproklikne potom na ten e-shop, jak se to vůbec měří? Jak se k tady těm datům dostáváte, ať už vy nebo McKinsey? Tam je jedna z cest a podle mě nejspolehlivější řešení tady toho atribučního problému je se těch zákazníků ptát. To přesně udělalo to McKinsey, že šlo za těma lidma, udělali si nějaký kvantitativní průzkum a tohle zjistili. Co děláme my, ještě si nad rámec tady toho, takže měříme nebo používáme třeba data z Cloudflareu, kde je vidět, že tím vaším e-shopem prošel nějaký agent, který tam něco hledal. A díky tady těmhle datům tak se dá krásně zprůměrovat nebo i spočítat, kolik tam teda toho trafiku je, kolik lidí se na mě ptá, kolik těch agentů nebo robotů mi tím webem projde. A tohle je zase další zdroj dat, který říká, že toho trafiku je násobně víc. Co v tuhle chvíli děláme taky je, že už nabízíme klientům i nástroj na tu atribuci, kde je to takový ten klasický formulář, kde se toho klienta zeptáme, nebo toho zákazníka, třeba při checkoutu nebo během onboardingu, jak se tuhle službu našli. A když ten člověk zadá AI vyhledávání, tak se případně ptáme rovnou, jaký prompt jste zadali. A to je zase další insight, který my jsme schopni získat. A za mě tady tohle ptání se zákazníků tak do budoucna bude asi jediný řešení toho celého atribučního problému, který se tady neustále zvětšuje. Jak často ti zákazníci odpoví na tu otázku? Není to něco, co je spíš otravuje? Záleží kde. V tom SaaSu je to běžná otázka a v tom onboardingu jsou na to lidi zvyklí. U toho e-commerceu je to těžší, ale pak se to dá samozřejmě zabalit i třeba do nějakého e-mailingu. Nemusí to být ani součástí třeba dokončení té objednávky. Mm-hmm.
Hodně lidí očekává, že Traffic AI konvertuje lépe než z ostatních zdrojů. Potvrzuje se ti to? To určitě můžu potvrdit. A ono to dává smysl, protože já když se toho AI zeptám, jaký je nejlepší produkt na tenhle můj problém, popíšu tam ty věci, popíšu tam své potřeby a dostanu doporučení, tak je větší šance, že si nějaký z těch produktů koupím. Protože už jsem dostal, nebo popsal jsem své potřeby, to AI opravdu prošlo několik zdrojů, já si na to můžu udělat názor a pak už jdu víceméně na jistotu. A v průměru to je, můžu říct, že ten medián je asi 3x, takže ten konverzní poměr je zhruba 3x větší. Mm-hmm. Nicméně liší se to podle odvětví nebo kategorie, v který ten e-shop nebo ta firma působí. Jsou kategorie, kde ten konverzní poměr je klidně 15násobný a pak jsou kategorie, kde to je třeba 1,5 nebo 2. Hodně to záleží na tom, jak moc je ten produkt složitý a nebo jak jednoduše se dá vysvětlit. Že čím složitější produkt, tím vyšší konverze? Nebo naopak? Čím složitější produkt, tím vyšší konverze, protože ten člověk se toho AI zeptal na několik otázek, už se edukoval a je vyšší šance, že nakoupí. Protože tu konverzi srovnáváme s návštěvností z Google. A ten člověk, který přišel z Google, tak vůbec o tom tématu nic neví, není doedukovaný, takže šance, že nakoupí, je velice nízká. Ty jsi říkal, že to je zhruba 3x konverznější. Mění se ten poměr v čase? Jsou jako AIčka čím dál tím více konverznější, nebo spíš méně? Nebo to se to drží na stejné úrovni? Zatím z těch dat tak vidím, že to je zpravidla stejný. Myslím si, že do budoucna se to může měnit. Samozřejmě s nějakou adopcí AI, ale zároveň tam může třeba i vzrůst nějaká nedůvěra vůči AI, že lidi už jí nebudou tolik věřit a to samozřejmě s tím konverzním poměrem hodně může zamávat. Ale v tuhle chvíli to tak nějak konverguje a drží se to na stejné hladině. Mm-hmm. A když to zprůměruješ napříč svými klienty, aniž by si třeba kohokoliv z nich jmenoval, kolik tržeb dělá AI jako tomu nejlepšímu z nich? Když se podíváme jenom do těch Google Analytics, tak Google Analytics říkají, že to je do 10%. Ale máme i klienty, kteří se opravdu začali ptát všech nových leadů, kolik procent teda, nebo jak jste nás našli. Tady tohle jsme začali zprůměrovat a tam jsme zjistili, že třeba u jednoho z našich klientů tak AI a konkrétně ChatGPT tak dělalo 70% nových leadů. Takže 70% nových objednávek, kterým chodili, tak chodili z ChatGPT. A to byl e-shop? Ne, tohle bylo B2B. A u e-shopu? U e-shopu tam je to nejčastěji do těch 10%, ale tam narážíme hodně na ten problém s tou atribucí. A myslím si, že to určitě budou klidně i 10%, ale zase bude hodně záležet na sortimentu. Jsou podle mě kategorie, kde se lidi určitě radí víc AI, je to vidět i na té hledanosti, nebo i na datech, co lidi v AI hledají. A pak jsou kategorie, u kterých třeba při výběru produktů AI ti lidi tolik nepoužívají. Které kategorie? Tam můžu třeba vyzdvihnout třeba elektronika, tam se AI používá hodně, když si třeba vybírám telefony, tam ty hledanosti jsou vysoký. Docela hezký hledanosti byly i u různých suplementů, doplňků stravy. Trošku horší to bylo u třeba nábytku, kde tam opravdu ta AI dokáže pomoct, ale já už tam pak řeším rozměry, jak ten nábytek vypadá a takže to jsou nějaké kategorie, které bych vyzdvihnul. Ale jako myslím si, že ono se to zase bude v čase měnit. Že
pravděpodobně i ty vyhledávače se o něco zlepší. A já jsem teď třeba hledal konkrétní polici s konkrétním rozměrem dobytu a šel jsem na Heuréku, na různý další portály. Nemohl jsem ten rozměr najít, ale ChatGPT mi ho našlo. Takže myslím si, že jakmile se na to ti lidi naučí, tak se to bude hodně měnit. Mhm. Pokud máte v jedné kategorie třeba vícero e-shopů z té jedné vertikály, není to potom hra s nulovým součtem, že když tam budete mít 5 klientů z jedné vertikály, tak vlastně ve finále kdo zvítězí? Já jsem si zcela upřímně myslel, že to bude hra s nulovým součtem, ale nakonec mě to přesvědčilo o opaku, protože co se nejčastěji děje, že ta odpověď toho jazykového modelu se prodlužuje. Už doporučuje více značek a už nedoporučuje 3 značky, ale už jich doporučí třeba 10. Takže to hra s nulovým součtem úplně není. Ty brandy mezi sebou bojujou, ale ve finále AI potom zmíní několik těch brandů. No a co je zajímavé, je, že co vidíme u těch našich zákazníků, je, že každý ten zákazník si najde nějakou svoji cílovku a najde si nakonec toho svého klienta, pro kterého je ten ideální a tady těm klientům AI těch produkty doporučí. Takže každý z těch brandů si tam potom najde nějaký svůj vlastní positioning a na konci dne to hra s nulovým součtem ani tolik není. Jaké slyšíte nejčastěji námitky, když se bavíte s velkými e-shopy? Proč do toho nechcou jít? No, nejčastější námitka je ohledně té velikosti, toho samotného AI vyhledávání, což samozřejmě tkví v problému s tou atribucí. To je první věc, kterou my musíme nejdřív podložit, ukázat jim, ale tolik vám sem chodí trafiku, podívejte se třeba do Cloudflareu a nedívejte se do Google Analytics, protože všichni víme, jak přesný nástroj to je. A to bývá asi ta největší námitka. Potom, co často řešíme, ale to už je nebo ta menší námitka nebo menší problém, tak je, kdo si to vezme na starost, protože to AI vyhledávání je něco, co podle mě zasahuje do všech možných oddělení té firmy. A třeba když vezmu nějaké naše zákazníky v tom bankovním sektoru, tak tam to zasahuje do PR, marketingu, vlastně webu, obsahu a jako tam největší otázka je, kdo si to vezme na starosti a jak ty oddělení propojit. Mhm. Tak po dnešním dni snad už jenom přepošleš odkaz na Exec Talks a tam se dozví, proč je to tak zásadní. Když se zeptáš ChatGPT nebo Gemini, jaký produkt koupit, podle čeho ty modely vybírají? Mhm. Tam to je důležitý říct, že to není stejný, jako když se budu ptát na to, jaká je nejlepší banka nebo jaká banka má nejlepší úvěr. Když se ptám na takovouhle otázku, tak AI na pozadí spustí vyhledávání na Google nebo na Bingu, hledá na internetu, naseje nějaký informace, naseje nějaký zdroje, na základě toho mi dá odpověď. U těch produktů je ta hra jinačí, protože třeba když vezmu ChatGPT, tak oni mají přímo svoji produktovou databázi, z velké části teda složenou z Google Merchant a v té databázi hledají. Ta databáze je vektorová, proto je to tak rychlý a co je na tom super je, že vy můžete být mnohem konkrétnější, než jste třeba na Heuréce nebo v Google Merchant, protože už to není jenom lineární vyhledávání, ale už je to vektorový a já už můžu být extrémně specifický a ono mi to najde ten produkt, který je nejideálnější a nejrelevantnější pro ten můj use case. A ta hra je úplně jinačí. Ta hra spočívá v produktových datech, těch mých atributech, co o tom produktu píšu a hlavně v tom kontextu. Což je pak to, co i my jako Ranketa do těch produktových dat přidáváme.
A to je něco, co bych řekl, že dneska těm e-shopům chybí. Protože často ty produkty jsou, já tomu říkám, kost a kůže. A nejčastěji to jsou nějaký data, který ten e-shop dostal tady od dodavatele, kteří říkají, že ručník je vyrobený z bavlny, má barvu šedou, má rozměry 40x60. Ale ti lidi se ptají v těch AI modelech na konkrétní use case. Jo, já třeba nevím, budu hledat ručník na pláž nebo ručník do fitka. A to je kontext, který v těch produktových datech dneska chybí. A to je něco, co my tam přidáváme. Jak to tam přidáváte? Obohacujeme ty produktové data, takže si od toho e-shopu vezmeme jeho feed, nebo máme potom napojení na různé e-shopové platformy, ale vezmeme si ty produktové data a spojujeme je s analytikou. Takže z té analytiky zjistíme, co teda ty jazykové modely hledají, jaký produkty doporučují, jak vypadají produkty konkurence, který už AI doporučuje. Nasejeme vlastně veškerý ten kontext a pak obohacujeme ty vaše produktové data. Tak, aby obsahovaly ty důležité informace a zároveň vyhovovaly i tomu vašemu formátu a vaší cílovce. Já jsem byl trošku přesvědčený, že tady to už se jako děje vlastně v posledních letech už jenom v rámci SEA, kdy samozřejmě všichni řešili jako optimalizaci nejenom detailu produktu, ale i těch samotných kategorií, které se potom nazývaly jako různě proměnlivě, že to nebyly jenom granule, ale byly to granule pro štěňata do 3 kg a tak dál. A že vlastně už to v tom SEU bylo pokrytý, takže nebylo. No, ne takhle kontextově. Že u toho SEA, a to je přesně ten zásadní rozdíl, u toho SEA se řeší konkrétní klíčové slova, který ten text nebo produktová karta obsahuje. Ale když ten produkt leží v té vektorové databázi, tak tam už se řeší kontext. Ten význam toho popisku produktu, co se tam píše, ty use casey. A jako to je ten zásadní rozdíl, že už tam do toho popisku produktu nepřidáváme nějaký hledaný klíčový slova, ale už tam přidáváme ten kontext, aby ten produkt vyskočil třeba, když se bude ptát někdo, jaký je nejlepší ručník do fitka. Mhm. Je důležitější pro to, ať se tam objeví produkty, mít ty správná produktová data, anebo i to, jak se celkově na internetu mluví o mojí značce? To Je kombinace. Hodně do toho zasahují recenze. Mhm. Takže třeba tady v Česku to můžu i vyzdvihnout, že moc hezky fungují třeba recenze na Heurece. Uvěřeno zákazníky, mít tam ty recenze, to samé u vás na webu. Ty jazykové modely agregujou všechny ty recenze, celou tu vaši digitální stopu a na základě toho rozhodujou, jaký produkt, jaký e-shop teda doporučím. A jako vstupuje to tam velice silně, pak jsou to samozřejmě ty produktové data a celý to pak dá nějaký výsledek. Doporučí to nějaký set konkrétních produktů a to, co vám ten jazykový model doporučuje, tak už vychází z tady té celkové agregace. Takže oni ty jazykové modely fungují jako takovej obří agregátor opravdu všech produktů, různých dat, článků na internetu. A co teď hodně vidím je, že důležitý je, aby se o vás nepsalo jenom u vás na e-shopu a abyste měli váš blog, kam píšete, ale aby se o vás psalo i na nějakých externích stránkách a klidně třetích stranách, protože to je to, co vytváří ten narrativ o tom vašem brandu, vašich produktech a oni dokonce některé ty jazykové modely tak jsou mnohem víc nakloněný tady těm externím webům a když vezmu třeba kategorii operátorů, tak tam weby těch hlavních operátorů vůbec nejsou těma hlavníma zdrojema, ale jsou to různý srovnávače, agregátory a to jsou ty nejpoužívanější zdroje, protože ty jazykové modely
Oni se snaží být objektivní a utvářet si ten obrázek nejenom z vašeho webu a z toho, co jste vy o sobě napsali, ale co vás píšou i jiní. Dobře, tak když říkáme kombinace, a teďka jsi to tak rozvedl, tak co má větší váhu? To, že o mě píšou jiní, nebo to, že mám dobře udělaný web, nebo to, že mám hodně recenzí? Nedokážu říct, kolik to je procent. Určitě bych se zaměřil na obojí. V tuhle chvíli vidím, že mnohem větší váhu mají ty produktové data. Že to určuje nějaký shortlist těch produktů a když ten jazykový model má ten shortlist, tak už se projde jenom pár recenzí, ale jako to, jestli se dostanete do toho shortlistu, tak je ovlivněný těma produktovýma datama a tím, k čemu je ten produkt určený. Ale myslím si, že do budoucna se tady tohle bude hodně vyrovnávat. Je AI vyhledávání nová disciplína, nebo je to jenom pokračování SEA? Jak to vidíš? Já vidím, že tam je průnik. My třeba jako neříkáme, že jsme, nevím, SEO, geoplatforma. My říkáme, že děláme optimalizaci pro vyhledávače. A za mě je tam velký konflikt mezi tady těma dvěma táborama. Protože je tady jeden tábor nějakých těch nových firm, který říkají, že SEO je mrtvý a docela si koledujou a říkají, že to je nová disciplína, úplně nová disciplína, odtržená od zbytku. A pak jsou tady lidi, co dělají SEO, kteří jedou se v nějakým módu už několik let. A ono z definice SEA, jako Search Engine Optimization, tak ten pojem je hodně široký. A pod Search Engine tak si můžeme představit vlastně cokoliv. Může to být to AI. Za mě je tam průnik. Určitě tam průnik je. Ty koncepty jsou velice podobné. Třeba link building je jeden z nich. To není nějaký ultranový koncept, ale mění se ty nástroje, které jsou k tomu potřeba. Protože když budu dělat link building pro SEO, tak budu řešit doménovou autoritu, tam se řeší počet backlinku, to jsou ty nějaký důležité metriky, ale když budu dělat link building u GEA, tak tam se řeší, jak často je ten zdroj používaný v odpovědích AI, to se pak měří statisticky, to taky děláme. A už se tam neřeší doménová autorita. Ty AI vyhledávače tohle úplně ignorují třeba i pozici ve vyhledávání, opravdu si vybírají ten nejrelevantnější zdroj, když potom třeba to ChatGPT hledá v Google, ale za mě tam ten průnik je. A je to způsobený hlavně i tím, že to AI pod kapotou hledá na tom Google, hledá na tom Bingu. A jako za mě, abych si trošku přál, aby se tady ty dva tábory usmířily. A jako přál bych si, aby nikdo nevymýšlel další zkratky, ale jsme si řekli, hele, tak tohle je situace, takhle to můžeme optimalizovat, já si jedno, jak tomu budeme říkat, ale jako pojďme pomáhat dál klientům a přinášet jim výsledky. Z toho, co jsi řekl, mi trošku vyznívá, že když budu makat na SEO, tak mi to pomůže s GEM a naopak, když budu pracovat na GEU, pomůže mi to se SEM. Teďka říkáš, pojďme to spojit a já jsem ti to hnedka zase rozbil dvěmi výrazy, ale je to tak? Za mě jsou to spojené nádoby a většina těch klientů, kterým pomáháme, tak pomáháme částečně i s tím SEM. A jako tady je důležitý, že říct, že i ty AI overviews tak jsou zanořený do toho Google. To je něco, co my měříme pak i pozici v Google, to všechno dokážeme. A za mě jako to jsou spojené nádoby. A samozřejmě ty věci, které pro každou z nich budete dělat, tak jsou trošku jinačí. Úplně jináčí disciplína je to potom u těch produktových dat. To s tím sem vlastně nesouvisí, jelikož
ty jazykové modely si to přeberou třeba s tou Google Merchant, takže tam už na internet vůbec nechodí a tam to cestou toho se nejde. Co je Getin a proč je tak zásadní? Getin je univerzální identifikátor těch všech produktů, nejčastěji to bývá EAN. A zásadní je to, protože každý z těch produktů tak má nějaký tady ten Getin. Často, když já budu mít e-shop, třeba z doplňky stravy, budu prodávat nějaký, třeba vezmu kreatin od nějaký konkrétní značky, tak je důležitý tam ten Getin mít, protože na základě tady toho identifikátoru si ty vyhledávače spojí, že jo, tady jsem viděl tenhle produkt, ještě jsem ho viděl na tomhle e-shopu, mají stejný Getin, je to stejný produkt. A to je pro ty AI vyhledávače extrémně důležitý, protože si dokážou ty body pospojovat a pak se pospojují třeba i ty recenze, nějaký ty data o těch produktech a to zase utváří celý ten narrativ. Když tam ten Getin není, tak to je produkt, který je nějakým způsobem unikátní a samozřejmě těch dat o tom produktu bude míň. A nebude tam v uvozovkách taková důvěra vůči tomu produktu, protože třeba nebude mít tolik recenzí, nemá tam ten Getin, tak já nevím, jestli si to tady někdo nevymyslel. A jako ty jazykové modely v tuhle chvíli, z toho, co vidím, tak hodně nadržují produktům, který ty Getiny mají a mají je správně, což je taky extrémně důležitý. Mít ty Getiny správně. A jako v tuhle chvíli opravdu my ty Getiny doplňujeme, kde můžeme. A je to součást i nějaký ty optimalizace, kterou potom děláme. Může se menší specializovaný e-shop dostat díky své práci tady v tomhle tématu před velké hráče typu Alza? Je v tom vlastně jako AI demokratičtější než Google třeba? Může. Pak si to ukážeme i v té case study u Brain Marketu, protože Brain Market už je samozřejmě větší e-shop, ale na tom trhu jsou mnohem větší hráči, kteří opravdu mají klidně 10krát větší obrat a je to možný. Nicméně, čím širší je ta digitální stopa toho e-shopu, tím silnější je to brand. A to vlastně platí všude. Že Alza je obrovský brand, všichni ji známe, mají dobrý recenze, rychlé doručení, tohle všechno a je těžký s nima konkurovat. Nicméně je to možný. To AI vyhledávání přijde, že možná dokonce o něco demokratičtější, nebo se minimálně z mojí zkušenosti dá víc ovlivnit. Dejme tomu, že si teďka já jako zaměstnanec e-shopu poslechl ten podcast. Co můžu udělat hnedka, abych byl více dohledatelný v AI-ku? No, krok číslo 1, co bych určitě udělal, je, že bych se toho modelu zkusil zeptat. Zkusil bych se vžít do role toho zákazníka, zeptat se na pár otázek, zjistil, co to teda doporučuje. A za mě první krok je začít to měřit. Jakmile začneme měřit, zjistíme, jaká je ta úvodní situace, tak můžeme pokračovat k těm dalším. A to je potom ten link building, psaní obsahu, ta optimalizace produktových dat. Z mojí zkušenosti největší sílu tak má ta optimalizace nebo obohacení těch produktových dat. To je asi ta nejvíc instantní věc, která se dá udělat. Ale i ten link building nebo psaní obsahu jsou silný a dlouhodobý kanály. Ale co opravdu doporučuji každému dělat, a možná nám teď klesne watch time, protože všichni půjdou do ChatGPT se ptát na dotazy, ale doporučuji si těch dotazů pár položit a zjistit, jak to teda je. A ještě než se budeme bavit víc teda o tom Brain Marketu, který ty už si naznačil, ty si nám před podcastem vyprávěl příběh polského e-shopu, který já jsem slyšel poprvé. Jmenuje se Wasserman. Možná, že by to i posluchače zajímalo trošku ten příběh, jestli ho načneš. Mm-hmm. No, to je e-shop, předpokládám, že asi ho nikdo nikdy neviděl, neslyšel.
Já jsem ho viděl až potom v těch datech, protože my jsme měřili tady pro český trh, jaký jsou nejdoporučovanější e-shopy tady v Česku. Když vám třeba ChatGPT, ale teď už to umíte, ostatní modely doporučí konkrétní produkty, tak jaký jsou ty top 1 e-shopy, který vám každýho z těch produktů ukážou. No a tady tenhle e-shop byl, myslím, že na 3. místě dokonce. Byl tam samozřejmě i eBay a spousta dalších značek, ale já jsem pak zkoumal, co teda na tom e-shopu dělali, a jedna z věcí, kterou udělali skvěle, tak bylo, že právě všude měli doplněný getiny a oni přímo brali produkty, které AI už doporučuje, přidali k sobě na e-shop a díky tomu oni tam tu viditelnost potom měli. Protože AI si zjistila podle toho getinu, že hele, tady u Wassermanu tak ten produkt mají, tak ho tam taky přidám. A oni svítí u hrozně moc produktů. Je to jeden z těch e-shopů, který opravdu má obrovský sortiment. A myslím si, že to je jeden z těch, nebo jedna z těch prvních vlaštovek, která opravdu v ozovkách krekla ten vyhledávač a podařilo se jim ho hodně ovlivnit. Dobrá, pojďme si na ten Brain Market. Co byl ten problém, se kterým přišel Brain Market, a co jste konkrétně udělali, že jste jim pomohli být v AI více viditelní? Ten problém byl, že oni byli moc vidět. A pak tam byl i, nebo jedna z těch motivací byla, že jako celý Brain Market, včetně majitele i včetně těch lidí, tak je hodně otevřený tady těm technologiím a přemýšlí dlouhodobě. Což nám je samozřejmě sympatický a proto jsme do toho šli. A víceméně, tak ten trh je poměrně dost konkurenční a hledali nějakou konkurenční výhodu. Jak se vymezit vůči těm velkým hráčům, protože jako důležitý je říct, a to asi posluchači budou znát z jejich praxe, že jako třeba placenou akvizicí nebo placenýma reklamami je hrozně těžký konkurovat. Protože ty velcí hráči mají spoustu peněz a vy ty peníze nemáte, můžete trošku líp nastavit reklamu, ale tam jsou ty pravidla dost pevně daný a ty koleje už jsou položeny. To samé sociální sítě. Tam to je hodně dlouhodobý kanál, jasně můžete vytvořit nějaký unikátní brand, ale jak všichni víme, tak je to docela těžký. Pak tady máme SEO nebo optimalizaci pro vyhledávače a to je kanál, který je zase dlouhodobější, musíme na něm pracovat a jim byla sympatická ta AI a jako znali to z vlastní zkušenosti, takže i pan Votava je prostě člověk, který tu AI používá i na nakupování a proto tam viděli ten potenciál a chtěli nějakou konkurenční výhodu. Což jim teď můžu trošku vyspojovat, to AI vyhledávání poskytlo a v tuhle chvíli ten Brain Market je vlastně jednička, nejdoporučovanější brand, co se týče produktu a vlastně Brain Max, jejich privátní značka v AI vyhledávání v kategoriích, na který oni se zaměřují. Co jste museli udělat, aby se stali jedničkou? Těch roků tam bylo několik. My jsme předělávali ty produktové data, produktové karty, zároveň i ty kategorie. Co tady můžu vyzdvihnout a na co doporučuji se podívat, že oni jak v kategoriích, tak i v těch produktových datech, tak mají ty často kladené dotazy. A není to ani tolik kvůli uživatelovi, aby měl dobrou uživatelskou zkušenost, ale je to i kvůli právě těm AI vyhledávačům. A když se na ně víc zaměříte, tak zjistíte, že tam jsou opravdu připravené odpovědi třeba
pro ChatGPT, ale i pro AI overviews. Takže když se bude někdo ptát, kolik miligramů omega-3 mám užívat, tak ono to často použije jako zdroj Brain Market, díky tomu, že oni tam mají přímo FAQ, kde je tahle otázka s touhle odpovědí. Takže to jsou produktové data a kategorie. Zároveň jsme psali i vlastně obsah na blog. Tady je důležitý zmínit je, že tím, že každý z těch jazykových modelů tak hledá třeba na Google, na Bingu, tak my jsme schopni zjistit, jaký klíčový slova, říká se jim jinak query fanouts, pod kapotou teda to ChatGPT hledá. A na ty se dá potom cílit. Dá se na ně cílit obsahem. A to je něco, co jsme dělali u toho Brain Marketu. Takže jsme psali obsah, který byl cílený na tady tyhle klíčové slova. Jsou to longtailovější výrazy, ale je tam spousta těch dotazů, které se dají krásně vybrat a využít. Takže produktový data, tady ty FAQs a zároveň psaní na blog. A asi věc, která se podle mě povedla ze všeho nejvíc, tak byl ten link building. Já už jsem to zmiňoval na začátku, ale asi všichni znáte z těch odpovědí v ChatGPT, že jsou tam občas takový ty bublinky. A těm bublinkám se říká citace a jsou to zdroje, které přímo ovlivňují, jaký produkty nebo jaký brand nebo co ten model teda řekne. A v rámci toho link buildingu, tak vaším cílem jako brandu tak je pokrýt co nejširší spektrum tady těch citací a být zmíněný, mít zmínku v co nejvíce zdrojích. Protože pak i statisticky vás to AI častěji bude doporučovat. A to je něco, co jsme dělali u Brain Marketu. Takže my jsme jim změřili několik stovek dotazů a na základě toho jsme vypočítali statisticky, jaký jsou teda ty nejsilnější zdroje, odkud nebo z jakých článků, nejenom domén, ale z jakých konkrétních článků AI nejčastěji čerpá. A tady ty konkrétní články jsme se snažili pokrýt. A pak jsme, nebo konkrétně lidi z Brain Marketu kontaktovali přímo ty autory, napsali jim, ale chtěli bychom získat zmínku v tady tomhle článku, buď to šlo rovnou, nebo to šlo výměnou třeba za nějaký backlink nebo za nějaký menší peníz. Ale v tom konečném měřítku to má velký význam, protože to potom zapříčinilo i to, že ty jazykové modely začaly Brain Market mnohem víc doporučovat. A bylo to tím, že měli pokrytý široký spektrum tady těch zdrojů, odkud AI čerpá. Mhm. A ty FAQs a blog, který jsi zmínil, jsou AI generated texty? Ne. Tam konkrétně Brain Market, tak ty texty píše ručně. Takže tady je důležitý říct, že my taky nejsme úplně zastánci tady AI generovaného obsahu, protože za mě to postrádá tu hodnotu a nějaký unikátní informace. A to je důvod, proč to ty vyhledávače i AI nerada cituje, nerada z toho čerpá, protože tam není nic unikátního. Když já tady řeknu Claudeovi, aby mi napsal článek, tak on jenom zrecykluje to, co tam někde je. Proto jsme jim pomáhali hlavně třeba u té rešerše, u toho, jaký klíčový slova tam vložit a nebo jim našli, jaký jsou teda top zdroje v tady téhle kategorii, aby se mohli inspirovat. Ale určitě to není tak, že jsme tady zapojili AI do zásuvky, AI začala chrlit obsah a to fungovalo. Mhm. Co z toho je teda vlastně přenositelné pro dalšího klienta, který k vám přijde? Teď z toho, jak jsi to popsal, tak se mi zdá, že co klient, tak to vlastně ta práce úplně od znova. No, v tuhle chvíli, tak třeba ty produktové data je něco, co my jsme produktivizovali a už jsme zapojili do toho našeho produktu, konkrétně Rankety.
a už jsme schopni to za toho klienta udělat. U toho Brain Marketu to bylo víc manuální, že on se musel dívat do těch dát, do té analytiky, ale teď už to Ranketa dokáže sama. My jsme si tam vyvinuli i přímo vlastní modely na tady tyhle use casey, případně jsme schopni i dotrénovávat pro konkrétní zákazníky, protože každý zákazník ty produktové data chce psát jinak, chce tam mít jináčí informace, má jináčí cílovku a myslím si, že ten link building to je univerzální věc. To je za mě přenositelný, to samé to psaní obsahu. Myslím si, že většina, teď zase řeknu to slovo brandů, tak ten obsah už píše, maká na těch produktových datech a maká pravděpodobně i na link buildingu. Jakých výsledků jste dosáhli s Brain Marketem? Dosáhli jsme výsledků takových, že když porovnám to, kde jsme začínali a kde jsme teď, tak v průměru 2x víc odpovědí teď obsahuje zmínku o buď Brain Marketu jako brandu, nebo jejich produktech. Takže jsme vlastně zdvojnásobili to, jak byly vidět na začátku. A nám se tam podařilo je hodně vyšvihnout, co se týče sentimentu, což je taková nová metrika, což je mimochodem něco, co třeba v tom SEO nebo v Google jako nikdo neřeší. Ale ten jazykový model už nějak prezentuje nějaký konkrétní brandy, o některým řekne, že tenhle je lepší, tenhle je horší, už je nějak srovnává a proto je důležitý měřit i ten sentiment. A u toho Brain Marketu se nám podařilo je dostat na špičku jak u viditelnosti, takže jsou vidět v hodně odpovědích, hodně AI doporučuje, tak u sentimentu. AI o nich mluví velice pozitivně a potom, když AI doporučí několik brandů, tak je vysoká pravděpodobnost, že vy nakoupíte právě u Brain Marketu, protože vám AI řekne, že Brain Market má nejkvalitnější doplňky stravy třeba v Česku. Viděli jste i dopad na tržby? Jo. Taky dvojnásobné? Nemyslím celkové, ale jako... Ten dopad, my to měříme hlavně v dopadu na ten traffic. Mm-hmm. Tam to vzrostlo opravdu hodně, skoro dvojnásobně. A pořád narážíme na ten problém s tou atribucí. Že u těch tržeb my jsme schopni se podívat do Google Analytics a zjistit, kolik to teda vydělalo, ale to je ve většině případech tak 1/3, možná 1/5 pravdy. Myslím si, že ve skutečnosti ten dopad byl mnohem větší a to je něco, co my se snažíme v tuhle chvíli doatribuovat a zjistit, kolik to teda reálně bylo, protože ty Google Analytics, ano, jako tržby se zvedl se traffic, konkrétně z jazykových modelů, ale ta atribuce tam pořád pokulhává. Kolik procent tržeb dělají jazykové modely vašim jako nejúspěšnějším klientům? U těch neúspěšnějších, tak to je až těch 10%. Mm-hmm. Takže ten kanál je dost velký. A tady je důležitý říct, že to je pořád ještě s tou nedokonalou atribucí. Že reálně těch tržeb tam bude mnohem víc. Mm-hmm. A já se hrozně těším na to, až budeme mít dostatek dat z té atribuce a budeme schopni říct, že ale je to třeba 30%, je to 40%. A jako ta atribuce je něco, co my teď musíme vyřešit a řeší to prakticky každý e-shop, ale je to až 10%. Super. Vojto, Ranketa je na trhu někdy od září minulého roku, jestli to říkám dobře. Má nějakých dneska 90 klientů, jestli to znovu říkám dobře, když tak mě potom oprav. Už tam bude 100. 100, dobře. Celý ten příběh zní dost neuvěřitelně. Co bylo to nejzásadnější, díky čemu se to povedlo? No, myslím, že to byl kombinace dobrýho načasování,
je určitě jedna z těch nejdůležitějších věcí. A kombinace bych řekl, že i toho mýho backgroundu. Že musím říct, že mě Ranketa jako produkt hodně sedla, protože jsem byl schopný zkombinovat nějaký ten background z toho AI výzkumu, z produktu a vlastně z toho udělat tu Ranketu, která je dneska. A myslím, že tohle jsou nějaké dvě věci, které jako za tím úspěchem stojí. Ale myslím si, že to z velké části tvoří i třeba důvěra těch některých zákazníků, kteří nám věřili už na začátku, kdy to celé byla one man show. Byl jsem to jenom já, ale stejně do toho šli, věřili mi a toho já si neskutečně vážím. Mm. Jenom pro posluchače možná zmíníme, že ty jsi byl ve výzkumné skupině Tomáše Mikolova, což je celosvětově uznávaný český vědec v rámci AI. Je to, kde jsi získal většinu toho svého know-how? Z velké části jo. V té AI výzkumné skupině tak já jsem měl za úkol sbírat trénovací data pro právě trénink velkých jazykových modelů nebo neuronových sítí. A to byl jeden z těch prvních momentů, kde jsem si uvědomil, že když do toho modelu naléme tyhle data, tak on bude třeba víc republikán nebo víc demokrat. Bude se nějak chovat, bude mít nějaký přesvědčení o nějakých věcech, doporučovat nějaký produkty a tam odtud ty zkušenosti vlastně sbírám nebo využívám doteď. Už jsem v úvodu zmiňoval, že k vám přišlo Epify od konkurenta, který byl jako mnohonásobně větší než vy. Jak to? V čem jste tak dobří, lepší, jiní? Epify přesvědčila ta přesnost dat. A to je něco, v čem jako si troufám říct, že můžeme být i ta jednička celosvětově. A tady je důležitý říct, že každý ten jazykový model, on vám pro každý dotaz dá po každý trošku jinačí odpověď, doporučí jinačí značku a když tam položíte stejný dotaz 3krát po sobě, tak po každý řekne trošku něco jinačího. A třeba problém toho největšího konkurenta je, že ty data nejsou konzistentní. Že jim to se ve středu ukazuje tolik, v úterý to ukazuje o 10% míň a lítá to nahoru a dolů. Možná se v úterý míň hledá. A to byl jeden z těch hlavních faktorů, který přesvědčil i Epify a spoustu dalších klientů, protože my si na té přesnosti dat opravdu zakládáme. Je to jeden z důvodů, proč jsme třeba o něco dražší, nicméně na té přesnosti dat se to projeví. A ten marketér potom nemusí v pondělí na meetingu vysvětlovat, proč jim klesla viditelnost o 10% a proč je to ve středu o 50% víc. Ale ty data jsou opravdu konzistentní a dá se na základě nich rozhodovat. Mm-hmm. Ty jsi zmínil, že dokonce i v Evropě jsou už jenom další 2 firmy, které vůbec stojí za zmínku, což je hrozně málo, že vy jste ta třetí. Kdo vyhraje a v čem je ta vaše jedinečnost i vůči nim? Tady je důležité říct, že jsme 3 firmy, které dělají opravdu obohacování produktových dat pro tady ty AI vyhledávače. Takže pro to vektorové vyhledávání, který jsem na začátku popisoval. V tom jsme opravdu unikátní. Firem, který dokážou měřit viditelnost, tak je tady hrozně moc. Ale my se zaměřujeme hlavně na ten výsledek, na to, co jsme schopni doručit. A jako upřímně bych si přál, abychom samozřejmě vyhráli my. A přál bych to i tomu českému regionu, aby tady byl zase nějaký další startup, něco velkého, něco třeba ve stylu nebo velikosti, nebo koncepčně podobný Avastu. Něco, v čem my jako Češi můžeme být ta jednička, protože
jako jsem toho názoru, že to neskutečně pomáhá jak tomu regionu, tak i té republice jako takový a v tom vlastně globálním měřítku, protože to sem zase přitáhne talenty a o tom, nebo takhle já nad tím podnikáním přemýšlím, že ano, je hezký vydělávat peníze, ale to podnikání může být mnohem víc. Může tady být i nějaký společenský přesah. To, že já můžu namotivovat zase další mladý lidi, kteří nepůjdou sedět do korporátu, ale udělají si třeba vlastní firmu, vlastní startup, vymyslí nějakou technologii a to je tím cílem. Takže doufám, že my budeme ta jednička a asi jenom čas ukáže, jak to dopadne. Dobrá, tak my budeme držet palce. Díky moc. Díky. Děkujem.